Zdravím všechny milovníky dobrého jídla a pití a vítám vás u dalšího dílu Jdeme žrát. Možná si říkáte, že je to neuvěřitelný, aspoň já si to říkám, ale dneska je, přátelé, slavnostní stý díl. To znamená, že za sebou máme 99 dílů Jdeme žrát, což je spousta jídla. Byly to krásné 2 roky přežírání a děkuji všem, kdo se na mě dívá už od prvních dílů a hrozně moc mě těší, že vás tohle ještě vůbec baví. Mě to baví neskutečně. Řekl jsem si, že v dnešním díle musí být nějaký maso, protože nějakou sladkost, kdybych si připravil zase, to byste mi asi neodpustili. A taky jsem si řekl, že podnik, který dneska budem recenzovat, musí být nějak zvláštní. Co třeba nejlepší kebab v Praze? Přátelé, ptal jsem se vás i na Facebooku, který kebab si myslíte, že v Praze je nejlepší. Díval jsem se na recenze na internetu a většina lidí se shodla, že je to ten v Věčný ulici, u tramvajové zastávky Štěpánská. Tak jsem tam, přátelé, samozřejmě vyrazil a nakoupil jsem tam spoustu kebabu. Tak se na to pojďme podívat. V tomhle podniku jsem byl poprvé a nakoupil jsem tam 4 různý jídla. Teď se podívejte, hodili mi sem ubrousky, ani jsem o ně nežádal, což je skvělý, děkuju. Co se týče obsluhy, tak na pokladně byla velmi příjemná slečna, která byla hrozně usměvavá. Všichni napracovali hrozně rychle, profesionálně a celkový zážitek je velmi příjemný. Co se týče samotného místa, tak vypadá to docela pěkně. Bylo tam poměrně čisto, nevšiml jsem si žádného bordelu, za což taky chválím. Takže můj první dojem z první návštěvy byl velmi příjemný. Pojďme se podívat na to jídlo. Co se týče cen, tak jsou velmi pozitivní, protože jsem nakoupil 4 jídla, jak jsem říkal. Některý z nich vypadá úplně neuvěřitelně. A za tyhle 4 jídla jsem zaplatil 400 korun. Nebudeme spěchat, pojďme na všechno postupně. Všechno postupně ochutnáme, zvážíme a podíváme se na to. Jako první začneme s hamburgerem. Samozřejmě já jdu do kebabu a koupím si hamburger, protože ho tam mají, tak proč ho neskusit. A pojďme se podívat, co to vůbec je. Zabalili ho takhle do papíru, pak do klasického umělohmotného obalu. Ten burger vypadá docela pěkně. Pojďme se ho nejdřív zvážit. Jinak všechno je to ještě teplý, jelikož jsem tam jel osobně, protože dovoz prej sice mají, přezdáme jídlo, ale k mně nedovážejí. Což je škoda, ale nevadí, zas tak daleko to nemám. Hamburger váží 318 gramů a stojí 85 korun, přátelé. Tak pojďme se na něj podívat. Trošičku se nám tady rozpadá. Zkusíme to asi nad talířem. To z toho vyndám. Vypadává nám salátek rovnou. Hned vidíme supermarketovou bulku, kterou nemám rád, ale come on, je to hamburger za 85 korun. Salátek nám vypadává, když si to nadzvednem. Tak tady vidíme grilovanou bulku, ketchup, majonézu, přesně tak, nějaký sýr. Není to ajdám, což už je dobrý. Pak tady máme maso. To maso je poměrně velký, podívejte se na to. Když si ho nadzvedneme, tak vidíme spoustu zeleniny. Vidíme tady cibulku, rajče, kousek rajčete, asi 5 kousků nakládaných okurek, tady nasekaný salát a tady list salátu. A dole pod tím salátem je zase ketchup a majonéza. Takže si myslím, že by to nemuselo být špatný. To maso hned voní nějakým kořením, tak bohužel je bulka hodně rozmočená, hodně nepříjemně, takže to bude takovej asi napůl nepříjemný zážitek, ale kousnem si z té půlky, která rozmočená není. Mám tady všude bordel, doufám, že mi to omluvíte. Pokud, přátelé, jíte, tak vám přijdu dobrou chuť a jdeme na to. Tak to maso je zvláštní, zajímavé. Je to samozřejmě takovej ten kousíček masa, který byl mražený. Asi se budete divit, ale chuťově hrozně moc připomíná maso z McDonaldu. Je takové tvrdší, konzistencí víc připomíná nějakou sekanou než hamburger. A moc mi to maso popravdě nechutná, stejně jako tato bulka. Už jsme tu měli několik burgerů, na který bylo výborné maso, ale tato bohužel nepříjemná pro mě houska. Nebo bulka, říkejte si jak chcete. Už jsme tu měli burgery, kde měli skvělou bulku a maso se jí moc nepovedlo.
A tohle je, přátelé, taková ta asi nejhorší kombinace. Supermarketová bulka rozmočená a mražený supermarketový maso. Tohle je burger, přátelé, který bych si určitě po druhý nedal. Ani za těch 85 korun. Chápu, že můžete namítat, že je to 85 korun, že je to velká porce, samozřejmě je to velká porce, ale je to velká porce jídla, který je o ničem. Na druhou stranu je to zase podnik, který je zaměřený na kebabu a tohle to má jako nějaký doplňkový jídlo. Ale nedoporučuju vám si ho dávat, protože radši si dejte ten kebab asi. Ještě nevím, jestli bude dobré, ale doufám, že jo, protože tohle je špatný. Kdybych tohle měl hodnotit bodově, tak jako dá se to jíst. Když máte hlad, tak to sníte, ale určitě po druhý bych si to nedal. Prostě mi to nechutná. Je tam kečup, je tam majonéza, je tam docela dost zeleniny, ale všechno to kazí to maso a ta bulka. Kdybych to měl hodnotit bodově, tak si to odnese 3 body z 10 a nedoporučuji vám tohle jídlo. Tak tohle to byl hamburger, bohužel mě nepotěšil, ale pojďme už konečně na to, kvůli čemu jsem tenhle ten podnik navštívil. A jako další tady máme Maxi Doner Kebab. Tohle je, přátelé, takový ten klasický kebab pita chlebu. Pojďme si ho zvážit. Tohle je maxi verze, to znamená ta větší. A tenhle ten kebab stál, přátelé, 100 korun. A váží neuvěřitelných 554 gramů. To znamená víc než půlkilovej kebab tady máme. A jsem hodně zvědavý, jak vypadá. Jak vidíte, je zabalený do alobalu. Ještě teplej. A když si to takhle rozbalíme. No do tohle je hrozný monstrum. jak tohle se budu jíst? Tohle vypadá opravdu krásně. Mimochodem, nabízejí tam 2 druhy masa, kuřecí a telecí, a když si neřeknete, jaký chcete, tak vám tam namíchají mix, což je podle mě asi i nejlepší. Navíc mi tam slečna nabídla 3 druhy omáček, jelikož jsem vzal 3 různý kebaby, tak samozřejmě každý s jiným druhem omáčky, takže všechny ochutnáme. Jedině teda bohužel nevím, která je která, tak to asi budeme muset nějak rozeznat. Jedna je jogurtová, jedna česneková a jedna curry, tak si myslím, že to nebude zase tak složitý poznat. Tohle je, přátelé, hrozný monstrum, hrozně krásně to vypadá, podívejte se, kolik je tady toho masa. Tohle je neuvěřitelný. Ten pita chléb je příjemně měkký, opravdu hodně příjemně, teď si podívejte. Pojďme si asi kousnout. Nevím, jestli tak moc otevřu pusu, ale zase vám přeji dobrou chuť a jdeme na to. Tohle je jogurtová omáčka. Kousnul jsem si dvakrát. A pořád je tam jenom maso. Nevím, jestli se vůbec k té zelenině dostanu. Asi je takhle z boku. Vidíme tady zase balkánský sýr, omáčku, tohle je telecí maso, tady bylo kuřecí maso, pak je tam salátek, tady to vidíme. Tady je spousta salátku. To zkusím, přátelé, rozpůlit, abyste se mrkli. Podívejte se na to. Takhle, přátelé, takhle má vypadat kebab. Úplně z toho vypadává maso, kolik ho tam je. A furt, i když vypadá úplně obrovský kousek masa, tak furt je to plný, podívejte. Nevím, jestli sám dokážu tohle sníst vůbec. Neuvěřitelně chutný maso, jemný ten chléb, spousta čerstvý zeleniny a skvělá omáčka. Tohle je, přátelé, luxusní kebab. Snědl jsem třetinku a už jsem najezený. Chápete to? Je to parádní. Připomínám, přátelé, že tohle jídlo je za 100 korun. Za obaly si neúčtují ani korunu a tohle to za 100. Proč tohle nemají všude? V té restauraci jsem stál asi 10 minut, než jsem čekal na všechny ty 4 jídla a vždycky tam byla fronta. Celou tu dobu, co jsem čekal, tak furt přicházeli lidi, pořád noví a noví. A teď už chápu proč. Že tohle je, přátelé, luxusní kebab. Pokud vás zajímá moje bodové hodnocení, tak ti, kdo se na mě dívá už delší dobu, tak asi ví, jakou známku tohle dostane. Je to, přátelé, jednoznačně 10 bodů z 10. Troufnu si říct, že tohle je nejlepší kebab v pita chlebu, co jsem v Praze vůbec měl. Takže jednoznačně doporučuji na ochutnání. Ještě jednou se tady podívejte na tu vrstvu, jak to vypadá. Neuvěřitelný.
Tohle bylo druhý jídlo, já už se nemůžu hejbat. Mám tady ještě dva durumy. Z toho jeden tenhle, ten obrovský. Tohle je zase XL durum za 115 korun. A tohle je menší durum za 100 korun. Podívejte se na tu velikost. Pojďme si to zvážit, začneme s tím menším, aby to nejzajímavější zůstalo nakonec. Zase 548 gramů. Přes půl kila. Tohle je krásný, tohle já miluju. Zase přátelé, 100 korun, takže takový tortilový ekvivalent toho obracu jsme měli před chvilkou. Rozbalíme si ho, podíváme se na něj. Podívejte se na to. Takhle. Takhle má vypadat kebab. Rozpůlíme si ho. Tady vidíme jemně ugrilovanou tortilu. Podívejte se na tu krásu. Tady máme maso, salátek, rajče, mrkev tam je dokonce. A tohle by mohla být česneková omáčka. Pojďme to ochutnat. Tady je tvrdší ta tortila. Ale to maso s tou omáčkou je hrozně šťavnatý. Nevím, po tom prvním je to zase takový trošku horší. Ale podívejte se ještě takhle, jak to vypadá. A zdá se mi, že ta omáčka je taková bez chuti. Teď mě napadá, že je docela možný, že tohle je ta jogurtová omáčka a v tom pita kebabu byla česneková. Ale byla taková zvláštní česneková, protože ten česnek jsem tam ani nepoznal. Je to tak, přátelé. V tom prvním kebabu je česneková omáčka, tady je jogurtová, která je podle mě hrozně nevýrazná a celkově na tom bohužel ten kebab hodně ztrácí. Je za mě jednoznačně teda česneková omáčka vede, pokud samozřejmě nemáte rádi česnekovou omáčku, tak jogurtová je taková prostě jogurtová. No. Není nějak chuťově výrazná, akorát tý tortile dodává nějakou tu šťávu. Ale já bych si určitě vybral tu česnekovou. Co se týče kebabu, je ale výborný. 550 gramů za 100 korun. Šťavnatej, naplněnej, spousta masa, spousta zeleniny. Výborný kebab a kdyby tam byla ta česneková omáčka, tak by to bylo určitě na 10 bodů z 10. Kdybych měl ale hodnotit kombinaci s tou jogurtovou omáčkou, tak by to bylo, přátelé, na 9. A přichází to nejzajímavější. XL kebab za 115 korun, který váží 760 gramů. 759. Ale přátelé, 759 gramů kebab. Kdo tohle to sežere? Normálně se podívejte, on je větší než moje ruka. A já nemám malou ruku. Pojďme si ho otevřít. Bude vypadat hodně podobně. Přesně tak. Akorát je tohle to asi větší placka. A zase přeplněný. Normálně, když jsem to vezl, tak taška s jídlem na 4 kila z kebabu na ječný je těžká. A to už něco znamená. Pojďme si to zase takhle rozkrojit. Tohle je fakt jídlo pro 3 lidi. Normálně, já si myslím, že 3 lidi se s toho úplně v pohodě nají z jednoho kebabu za 115 korun. Tohle se bude s curry omáčkou a na to jsem hodně zvědavej. Takhle to vypadá, mají tam dokonce i okurku. Ta omáčka, jak vidíte, je trošku tmavší a dost výrazně voní, takže to pojďme ochutnat. To tomu jídlu dodává úplně jinou chuť. Bejde na ní neřek, jak moc záleží na omáčce. Tohle není vůbec špatný. Upřímně jsem čekal, že mi ta curry omáčka nebude moc chutnat, ale chutná mi. Sice ta česneková víc, po trošku, ale zase curry omáčka mi chutná víc než ta jogurtová. Dodává to tomu kebabu takovou zajímavou orientální nocku trošku, ale je výborný. Zase se podívejte, jak to vypadá. 115 korun. Chápete to? Opravdu si nejsem jistý, jestli vůbec vydělávají, když prodávají takovýhle porce takhle levně, ale doufám, že jo. Protože tohle místo je, přátelé, kebabový raj. Kdybych tady toho obra měl hodnotit nějak bodově, tak je to jasná 10.
co byste čekali. Za 115 korun dostanete 750 gramů jídla, který je výborný, ve kterým je spousta zeleniny, spousta masa, spousta omáčky. Já jsem hodně překvapený. Vůbec jsem to nečekal. Nečekal jsem za prvý, že to budou takhle obrovský porce. Za druhý jsem nečekal, že to bude takhle chutný všechno. Ono fakt všechno, co dělá, je až samozřejmě na ten burger. Ten burger je fail. Osobně, kdybych byl na místě majitele, tak bych si nekazil jméno něčím takovým. Ale ty kebaby jsou naprosto výborný. Chtěl bych poděkovat všem, kdo mi víc než rok psal, abych do této restaurace zašel na kebab. Protože stojí to za to určitě, no. Jsem opravdu potěšen, že v Praze takový podnik existuje a upřímně doufám, že bude existovat ještě dlouho. Takže přátelé, tohle to byla recenze restaurace Kanbei. Doufám, že se to tak aspoň čte, pokud ne, tak se omlouvám. Skoro všichni Pražáci tuhle restauraci znají jako kebab na Ječný a velmi mě potěšili. Opravdu hrozně moc mě potěšili. Po tom, co jsem dneska všechno ochutnal, tak se sice nemůžu hejbat, ale bylo to výborné. Odkaz na jejich web vám jako vždycky samozřejmě nechám v popisku tohohle videa. Pokud máte rádi kebab, tak vám tohle místo naprosto doporučuju. Určitě se tam zastavte, ochutnejte, napište mi, jestli vám chutnalo. Pokud jste tohle místo už navštívili, což si myslím, že většina z Pražáků, kteří mě sledují, už ano, protože tohle je legendární místo, tak mi napište, jestli vám tam chutná, protože jsem schválně zvědavý, jestli se najde nějaký člověk, který mu tam nechutnal kebab. Náš slavnostní stý díl Jdeme žrát se blíží ke konci. Doufám, že jste si dnešní díl užili, že jste si pochutnali spolu se mnou. Pokud ano, tak nezapomeňte jako vždycky dát like, určitě se o tohle video podělte s kamarády. Čím víc tyhle videa sdílíte, tím víc nás je a tím víc mě to těší. Díky moc, že jste se dneska dívali a budu se těšit u dalšího dílu zase. Ahoj.